Pando, nechápu to, nechápu. Ty půl litry jsou chvilku venku, jsou venku 2 hodiny a půlka z nich už je vyprodanej. Tohle, co se mi v životě nestalo, je to masakr. Každopádně jsem koukal na Real Geek a teď je tam k dispozici i Rebel Vole tričko ve větších velikostech, protože vím, že někteří z vás mi psali, že L-ko jim je malý a že XL-ko už je vyprodaný, tak teď už je k dispozici L-ko, XL-ko, XXL-ko a dokonce i 3XL-ko, takže pro pořádný chlapy. Takže pokud ještě přemýšlíte, jestli si třeba objednáte ten novej korbel, co mám, tak upřímně si myslím, že do 3:30, do 5 do večera už to bude vyprodaný a bude trvat docela dlouhou dobu, než to naskladníme, protože nám to vyrábí v Německu. Kdybychom zítra zadali objednávku, tak si myslím, že se k těm korbelům dostaneme třeba až možná na konci května, uvidíme, budeme se to snažit popohnat. Chtěl jsem vám moc poděkovat, protože to je masakr. Já vím, že jsou youtubeři, kteří prostě vydají mikinu a prodají tamhle 1000 mikin za půl hodiny, jo, ale mně se tyhle věci nestávají, takže já na to úplně čumím a říkám si, what the fuck, co se to děje. Takže díky a ještě jsem vám teda chtěl říct, že jsou ty větší velikosti triček a Rebel Vole náramky. Ať to máte pěkně celý sladěný. Tady to krásně všechno vidíte, tady máte ty náramky, tady máte ten korbel, ještě tam furt je, tohle to je pro členy pak. A tady vidíte velikosti, takže to jde právě až do 3XL Rebel Vole tričko, takže to je tam stále k dispozici, samozřejmě jsou k dispozici čepice. Mikiny to budeme ještě řešit, ale ty teďka k dispozici jsou jenom malý velikosti a moje klasický tričko je do M. Ale Rebel Vole tričko už je připravený takhle větší a korbely tam stále jsou a ty náramky, to je velká stylovka. Takže na to určitě mrkněte, odkaz máte v popisku. Mějte se krásně a zatím ahoj.